Šestá série. Každý si asi říká, kdy vyjde, jak bude vypadat, či jak se bude odehrávat děj po finále páté řady. V dnešním videu si probereme, co od šesté série můžeme očekávat. Nějaké teorie, ale především si rozebereme také nový vzhled Berušky a také oficiální popis této řady. A já to nebudu prodlužovat a jdeme na video. Zprva chci říct, že tahle šestá série ještě v současné době není dokončena. Přednedávnem se konala premiéra speciálu Paříž, na kterém se i ukázali tvůrci jako Vinny či Tomas. A ti nám potvrdili, že šestá série ještě není dopsaná, píšou se různé scénáře a mnoho dalšího. A z toho vyplývá, že i když známe přibližné datum uvedení, což je někdy ke konci roku 2024, tedy za jeden rok, je dost pravděpodobné, že pokud ještě nebude něco dokončeno, tak se šestá série přesune na začátek roku 2025. Což ale zatím tohle nehrozí, tak doufejme, že se tomu tak nestane. Každopádně, co jsem tedy chtěl říct, tak je to, že bychom v šesté sérii měli očekávat mnoho zvratů a možných až nečekaných odhalení. A především, tahle řada se v podtitulu jmenuje Nový začátek, což vyplývá i z toho, že novou, ale hlavní záporačku seriálu bude Lila, která se bude jmenovat Chrysalis. Zatím asi nemůžu říct, nebo nevím, jaký ona může mít záměr nebo motiv, ale můžeme možná očekávat, že se bude chtít pomstit zejména Marinette. Ale každopádně, co si myslíte o tom vy? Jaký si myslíte, že by Lila mohla mít záměr nebo motiv? No určitě mi to napište do komentářů. Každopádně, teď vám tu chci říct menší rozbor nového vzhledu Berušky a následně se vrhnu na popis šesté řady. Když si povšimneme, tak v tomto plakátu vidíme Berušku, která vypadá i malinko starší, což by vypovídal i vzhled, ale nevím, jak to vnímáte vy, ale já si myslím, že v šesté řadě můžeme očekávat i možné nové schopnosti u Berušky, nebo spíš funkce, které nám nebyly představeny, ale to je jen taková teorie. Jinak také nám bylo uvedeno, že nový vzhled bude mít i kocour, kam nedávno na internetu koloval jeho vzhled, což se později ukázalo jako falešná informace. Takže pokud byste někdo něco podobného viděli, tak se jedná o falešné informace, neboli fake, které se o šesté řadě šíří velice hodně. Jinak, co říkáte na vzhled Berušky? Je lepší než ten minulý? No budu rád za váš názor, ale jinak, ještě jsem nezmínil to, že bude mít nový vzhled, tedy i design, i další postavy. Tady jde vidět, že tvůrci s touto řadou zamýšlí velké věci. A i když novou režisérkou bude Chloe Pye, namísto Tomase, ten nám ale uvedl, že neskončí, ale bude nápomocný při tvorbě další řady či speciálu. Teď se vrhám na popis šesté řady. Beruška a Černý kocour musí čelit novému nepříteli. Tajemné či znepokojivé, ale nepolapitelné. A přesto jen tak blízké, velmi blízké, ale nemají tušení, kdo to může být. Marinette a Adrien si nikdy nebyli tak navzájem blízcí, ale to z jejich každodenního života nemusí být nic růžového, protože jeden před druhým mají tajemství, z nich největší je, že stále nevědí, že Marinette je Beruška a Černý kocour je Adrien. A v této novější a příkladně zelenější Paříži se v srdci našich hrdinů objeví plno emocí a různých odhalení. Počíná v tomto novém školním roce, v nové, ale revoluční školy, ale k věci. A nesmíme opomenout to, že Jeremy Zák přednávem sdílel na svém Instagramu výrobu šesté řady, tedy sdílel tři animační návrhy, kde vidíme jak vzhledově, tak i lepší ulici, kde je pekárna Dupan Cheng a nevím, zda je to nová budova, ale taky se tam objeví i květinářství. Hned naproti, což vypadá docela zajímavě. Ten styl, no každopádně, pak taky máme pohled na Marinette, která má na sobě úplně nový oblečení. Vypadá to, že evidentně se někam chystala, nebo něco takového, nebo to může být její nový denní vzhled. Avšak, tyto návrhy jsou zatím nedodělané, ale v finální verzi to může vypadat úplně jinak. Taky jsme dostali pohled na park hned vedle pekárny Dupan Cheng, ve kterém je socha Gabriela. A stylově to vypadá, že bude větší, nebo aspoň takhle se mi to zdá. A to by bylo asi všechno, nejen z šesté řady, ale i jejich synopsy. Jak říkám, ještě není mnoho informací. Neznáme názvy epizod, víme jen to, že tahle řada bude mít 26 epizod, okolo 22 minut, což je zvykem. Ale pokud by vyšly nějaké další informace nebo další témata s touto řadou, tak počítejte s tím, že udělám na to určitě video. A to by bylo asi úplně všechno v tomhle videu. Budu moc rád za váš komentář, like a hlavně sdílení. A pokud nemáte odběr, tak budu moc rád za jeho kliknutí. A my se uvidíme v dalším videu.